a berte si, dokud jsou teplý. Tahle řada, to jsou makový, tahle povidlový a tahle tvarový. Marianko, jakou chceš? Povidlovou, viď? Marianka tyhle buchty nejí. Proč by nejedla tyhle buchty? Lesto, promiňte, ale tohle není vůbec zdravý. Nejte vej! A co je na nich nezdravýho? Bílá mouka zalepí lepkem střeva. Tělo to potom dlouho tráví a hnije to tam. Navíc krmíte slepice zrním chemicky zmutovaným a ten bílý cukr, to je žíravina.